Vy kurvy. Začneme Čonim a Krokou. Já ho mrdám, vole. Já mu dělat nic nebudu, ještě zápas nebude. Musi, pojďte na váš teardown. On je zase škrám. Dobrý, můžete na bok. To jsem z toho čekal, ty koště. Můžete na bok. A druhý teardown, Jan Rybka a Král Pablo. Hej, Rendis, počkej, já jdu do kamery ukázat něco. Rendis, vidíš toho vla? Ta forma bude na tebe. Skibidi do Rendis. Dobrý, berte na bok, berte o sebe.